Ahoj, zdravím vás všechny. Chci se s váma podělit o něco úžasného. Mám tady nový druh kávy. Je to studená káva stáčená na dusíku. Je to káva, která je připravená nejdříve v sudu a pak se tímto výčepným zařízením stáčí pomocí dusíku. Dusík je ve vzduchu, dýcháme ho, je nám velice přirozený a v této kávě nejenom, že nám pomáhá vytlačovat tu kávu nahoru a stáčet ji, ale zároveň nám také pomáhá dodávat takovou unikátní a lahodnou chuť. Pojďme si to ukázat. Vlastně ta káva díky tomu dusíku je taková napěněná a ten dusík nám vytváří prostor mezi každou tou molekulou té kávy. A to nám pocitově začne tvořit takovou chuť, jako kdyby to bylo našlehané nebo jako kdyby to bylo krémové. Je to velice úžasné, není to nic jiného než káva a voda. Musíte si ji přijít ochutnat, je to nová forma kávy, je vynikající, pojďme svěží, čerstvá. Moc se na vás těšíme se, až přijdete, ochutnáte a řeknete nám, co si o tom myslíte. Ahoj.